Vítejte u dalšího dílu řešení. Tentokrát řešíme s Karlem, protože Kuba byl minulej týden na očkování proti covidu a od té doby se chová fakt divně. Pořád třeba říká, že je Batman nebo nosí takovej čínský župan. Co se s ním stalo, to fakt nevím. Řešíme s Karlem! Dneska se podíváme na zoubek fake news. Takže! Ty Karle, co mi zase lezeš do mýho rýžovýho pole? Doufám, že jste nikdo neuvěřil Karlovi, protože pokud jo, tak gratuluji, stali jste se obětí takzvaných fake news. A co to ty fake news jsou? Fake news jsou žánr bulvární novinařiny, které úmyslně šíří dezinformace a hoaxy za účelem ovlivnit a zmanipulovat jejich příjemce. Takže fake news je třeba tohle. A nebo taky tohle. A tohle to je pěkná ptákovina. To je taky fake news. Možná si říkáte, jak se stane, že někdo vlastně takovým fake news uvěří. No, oni ty fake news často hrajou na emoce, snaží se nám okatě podsouvat nějakou svoji informaci, ale často neuvádějí zdroj té informace a odkazují se větami, jako například: Víme o tom jako pevní! Tohle vám v televizi neřeknou! Média o tom mlčí! Sdílejte, než to smažou! A je nějaká rada, jak těm fake news nepodlehnout? Ověřujte si fakta. No, ověřovat si informace. A jak si ověřovat informace? Pojďme se podívat na pár kroků, které je dobré při ověřování dodržovat. Zjistěme, kdo je autorem informace. Pokud ta zpráva bude třeba anonymní, je dost možný, že se jedná o fake news. Zjistěme si, z jakého média ta informace pochází. Pokud si přečteme třeba tohle, a pak se podíváme, z jakého média to pochází, můžeme zjistit, že se jedná o zábavný, takzvaně satirický web, který takové zprávy zveřejňuje záměrně za účelem pobavení čtenářů. Podívejme se taky, jestli zpráva uvádí zdroje, ze kterých informace čerpá. Pokud ne, je to dosti zavádějící a může se jednat o fake news. Vyhledejme si zprávu i v jiných médiích, třeba na internetu, v televizi, v novinách. Pokud se někde bude psát o konci světa a žádné jiné médium, televize, rádio, noviny o tom informovat nebudou, je dost možné, že je to pouhý výmysl a nemusíme se ničeho bát. Je taky možné, že tu zprávu už vyvrátil některý z webů, který se právě vyvracením dezinformací zabývá. A podívejme se taky, jestli má ta zpráva u sebe nějaké obrázky. Fake news často používá obrázky a fotky, které s daným tématem vůbec nesouvisí. Můžeme využít zpětné vyhledávání obrázků pomocí Google, anebo pomocí speciálních webů, a ty nám zjistí, kdy ta daná fotka byla vyfocená a čeho se zrovna týkala. To ověřování zní celkem jednoduše, ale přesto se ukazuje, že fake news se šíří několikanásobně rychleji než pravdivé zprávy. A proč? Fake news v nás vždycky vyvolávají emoce, a to především negativní emoce. A na internetu nejvíc budou křičet ti, kteří jsou nespokojeni anebo nesouhlasí. Fake news jsou vždycky bombastická novinka. Něco novýho, něco přelomového, něco úžasného. A lidi potom mají potřebu tyto úžasné zvěsti sdílet mezi všechny svoje přátelé a známé. No a největší problém je tehdy, pokud ten fake news sdílí někdo, koho obdivujeme, komu věříme a kdo je veřejně známý. Třeba nějaký influencer. No, a kdo nejvíc sdílí ty fake news? Absolutním vítězem mezi sociálními sítěmi, kde se fake news šíří, je Facebook. A kdo používá Facebook? Většinou jsou to lidé kolem 30 let a starší. Tím, kde se berou dezinformace a fake news, se už zabýval Mikýř ve svém videu Hledání pravdy o vakuscínu. Takže kdo jste ho třeba ještě neviděli, tak rozhodně doporučuji se na něj podívat. Ale ne všechno, co je lež, je automaticky fake news. Existují i zábavné, takzvané satirické weby, které mezi fake news nepatří. A rozdíl mezi fake news a satirou je ten, že fake news záměrně šíří lež a vydává ji za pravdu, kdežto satira slouží čistě k pobavení diváka. Mezi takzvané satirické weby
můžeme počítat třeba Tisíckráte, které se zabývá křesťanskou tématikou. Podívejte se na některé z jejich titulků a posuďte sami. Pojďme si to nakonec shrnout. Co tedy s těmi fake news? Ověřujte si fakta. No, když uvidíte nějakou zprávu, zamyslete se prvně, jestli to vůbec dává smysl. Dává to smysl. Pak si ověřte, jestli jsou ty informace pravdivé. Pomoc nám v tom můžou třeba různé weby, jako je lupa.cz, hoax.cz a další. Odkazy na tyto weby najdete dole v popisku videa. U fotek si ověřte, zda nejsou staré a zda vůbec souvisí s danou zprávou. Užitečné weby na odhalování falešných fotek máte taky v popisku videa. Nezdílejte všechno, co na internetu vidíte. Pokud máte třeba kamaráda nebo známého, který sdílí věci jako tohle a myslí to smrtelně vážně, zkuste ho třeba upozornit, že to tak úplně pravda být vždycky nemusí. Fake news nejvíce šíří dospělí lidé. Je bohužel ve škole nikdo neučil, jak takovou falešnou zprávu odhalit. A proto, jak už jednou říkal Mikýř, jestliže platí, že děti na TikToku potřebují dozor rodičů, tak rodiče na Facebooku potřebují dozor dětí. Je tedy šíření fake news hřích? No je, protože když se nad tím zamyslíme, jedná se vlastně o lež a pomluvu. A když náhodou sdílíme nepravdu nebo překroucenou pravdu nevědomky, sice se přímo hříchu nedopouštíme, ale to zlo, lež, hřích je stejně šířeno dál. Proto není dobře sdílet všechno, co vidíme, aniž bychom si to prvně ověřili. Jako správní křesťané máme hledat pravdu. Hledat, bránit a šířit. Lži a pomluvy nás od pravdy vzdalují. A sám Ježíš nám přece říká, já jsem cesta, pravda a život. Check the mic and make sure it sound right, boys. Slyšel jsem, že jsi ještě nedal like. Tak to koukej napravit a dej i odběr a zvoneček.